Tak jedem. Jedeme. To se zvědav, co z toho bude. Taky? No, Pojeme moc? jasné. A já jsem přidáte. My jedeme moc, že jo? A já jsem přidáte. Ano. Honzo, jeď rovně, ano. Anku, ty jedeš tak, jako kůči. Papi. Tak jedь moc, taky. Ale já nemůžu předjet mamku, já nechci předjíždět maminku. Tak jedь. Že, mamko? Mamka taky má helmu. Ano. A tak Haja taky má helmu. Ano, všichni máme helmu, že? Jo, všichni máme helmu. Já budu pěnil. Mhm. Mám nemůžeme to je dobře. Jo? To je dobře, že? Ano. To je dobře. Tatko, jo. Jo. Já mám Co? mikinu. Cože? Říkal jsi, že se pade? Komu? Marianovi? Jo? Že to pade pro toho a zbytek pro mě, on mi dal litr, no. Tatku, to je naše? Aha. No jo. Naběžit. Ne, to nesmíš mi dělat těma řídítkama, ty se můžeš jenom držet, jasné? Tak to jako nevím. Ty neřídíš.